jaký je rozdíl mezi aktivistou a novinářem. Takže toto je naše, řekněme, první téma, které jaksi takzvaně vyhazuji do pléna na tento týden. A byla bych ráda, kdybyste se nad tímto tématem zamysleli. Něco malinko o něm povím a pak buď diskutujte tady, buď na YouTube kanálu nebo na Instagramovém účtu. Obě dvě sociální média jsou otevřená média, tedy nebo na webovkách otevrenamedia.cz. Máte více o našem projektu. A budeme si povídat, jak už jsem říkala, minule, předminule, každý týden si budeme povídat, vyprávět o jednom tématu, které se nějak týká mediální gramotnosti, žurnalistiky, médií a tak dále. Takže vyhazuji tedy toto téma a toto téma, prosím, jak jsem již řekla, aktivista versus žurnalista. Jaksi novinář, žurnalista zní trochu zvláštně. Samozřejmě celou definici novináře, co dělá novinář, popis toho, všechno si můžete vyzkoušet, napsání článků a podobně. To všechno je v našem kurzu žurnalistiky nebo mediální gramotnosti, to tam všechno najdete. A tady v tom se nebudeme zaobírat těmito detaily, ale budeme se zaobírat spíše jaksi takovým uvažováním nad věcmi. Dávám příklad. Nadhodím takové dvě osobnosti. Jednou je asi poměrně známý Julian Assange, tedy v podstatě člověk, který, řekněme, podle někoho je hrdina, podle někoho padouch, víceméně zveřejnil nějaké dokumenty, které citlivé dokumenty, a celý svět diskutuje dodnes, jestli je měl zveřejnit nebo ne. Jsou to poměrně citlivé, spousta citlivých dat, které se týkají vysoce postavených politiků, dá se říct nejen amerických, ale napříč zeměmi a dalšími. A způsobilo to poměrně velký skandál. Celou story kolem Juliana Assange si samozřejmě můžete najít, vygooglit, a to může být taky váš dnešní úkol, jestli chcete. A další je Juliana Assange, jsem si i vybrala, protože další dobu byl tady v Londýně na jedné ambasád byl jaksi hlídaný, byl potom skandál, protože on si nakonec zjistil, že měl poměr dokonce i dítě s právničkou a tak dále, tak oni ho pak nakonec té ambasády jedné nejmenované jaksi vyhodili. Všechno si vyzjistěte, je to zajímavá story. A já skoro vždycky, když tady v Londýně, protože tady žiju v Londýně a vždycky, když filmuju, tak skoro vždycky, když jsou nějaké protesty nebo tak, tak se tam někdo mihne a mluví o Julianovi Assangeovi, má hodně příznivců. A Julian Assange, jeho vlastně základní obhajoba zní v tom smyslu, že on je novinář, respektive, že on ty informace vlastně jako hacknul a tady dostal se k ním neúplně legální cestou, velmi jemně to řekneme, a zveřejnili je pro obecný prospěšný zájem. A protože to je zveřejněno pro obecný prospěšný zájem, aby lidé věděli, co dělají ti takzvaně nejvyšší, tak on jedná pod v podstatě velmi jednodušeně si to řekneme, pod jaksi ve veřejném zájmu, a čili se zaštiťuje tím, že je novinář, že je publicista a hlavně tedy novinář. Publicista není to též co novinář. A existuje řada dohadů, zdali je Julian Assange novinář nebo není. Můj soukromý názor, se kterým lze polemizovat a je možné, že mě můžete naprosto přesvědčit, že to je naopak, je, že Julian Assange není novinář. Podle mě je to aktivista, a to proto, že podle mě rozdíl mezi aktivistou a novinářem je ten, že novinář, priorita novináře je zveřejňovat informace, a to o čemkoliv, o různém okruhu, aby takový ten hlídací pes toho veřejného blaha nebo ve veřejném zájmu. Takže tady se to samozřejmě střetává na jedné úrovni. Ale na druhou stranu
To samozřejmě dělá i aktivista, ale novinář toto dělá s různými tématy. I když často novináři mívají určitou oblast na starosti, tak je to tak tuto oblast zároveň musí pokrývat objektivním způsobem. A to i když je například v médiu, řekněme, že budete zpracovávat nějaké levicové téma, kterému více jak si k tomu tíhnete, a také pracujete, řekněme, pro nějaký spíše levicový nebo levicové médium. A jak se pozná, jestli jste ještě novinář, sice levicový, pracující pro levicové médium, ale ještě nejste aktivista? Kde je ta hranice? Ta hranice je tam, že podle mě je tam, kde dodržujete kodex. Doporučuji vám podívat se na otevřenamedia.cz do blogu, do médií, a jsou tam zveřejněné v tuto chvíli tři články, kde jsou tři kodexy. Je to kodex syndikátu novinářů, který platí obecně. Řekla bych, že je úplně nejjednodušší, protože je relativně nejkratší, a jednoznačně jsou tam napsány věci, které by měl novinář dodržovat a které, když bude dodržovat, tak nemůže nebýt objektivní, respektive ono se to vždycky může stát, ale sníží tu možnost neobjektivity na minimum. A je pak považován i za více seriózního a podle mě to definuje novináře. Pak je tam ještě kodex veřejnoprávních médií v Česku a pak je tam ještě kodex Mezinárodní federace novinářů, který je víceméně hodně podobný. Ten je trošičku ještě kratší než ten syndikátu, ale víceméně ten syndikátu, protože syndikát je zároveň členem téhleté federace, to víceméně vychází z něj. Tak máte tam všechno, podívejte se, prostudujte si to klidně. Jsou tam jednoznačně uvedené ty metody, jakým způsobem novináři musí pracovat, že musí oslovovat více zdrojů, každý by měl být z jiné strany a podobně, že opravdu musí vynaložit extrémní snahu k zjištění skutečné podstaty problému a podívat se na to z více stran, nikoli jenom z té jedné. Pokud je novinář levicový, ale není to ještě úplně, nepřevládá v něm ten aktivismus, tak většinou články bývají vybalancované. Všimněte si často u Alarm nebo A2 Alarm, tak tam bývají velmi často, i sice vidíte, že tam je levicová problematika, že tam se přiklání a to autor na určitou stranu, ale jsou tam i pohledy z druhé strany. Je jich tam trošku míň, než by mělo být vyrovnáno častokrát, ale vždycky tam jsou. A máte pocit, že jste si to docela komplexně jakoby prošli. Podobně je to třeba u, já nevím, Echa. Taky jsou to v podstatě poměrně dost vybalancované, to je zase druhé strany barikády, konzervativní, pravicové. A máte to tam poměrně vybalancované, nebo info.cz, to je jedno. Máte to tam poměrně vybalancované a i když někdy máte pocit, že ti novináři mohou být aktivisté, tak já bych řekla, že vlastně tam je ta mezera, že ještě nejsou. Abych to shrnula, novinář je podle mě aktivista v momentě, nebo stává se v momentě, kdy pro něj začne být to téma stěžejnější, to jedno téma stěžejnější, a bude ho dávat, bude aktivista častokrát, poznáte ho podle toho, že místo, aby získá třeba nějakou informaci, která úplně není pro to jeho téma, je vlastně mimo jeho téma, neboli v podstatě trošku odporuje nebo podkopává důvěryhodnost toho, na které straně on je, neboli vůbec to téma najednou to ukazuje z trošku jiné strany, která se mu úplně nehodí takzvaně do krámu, nepodporuje to. Tak tam, pokud ten dotyčný začne, jakoby to zahladí, zasype, nevnímá to, a mele si takzvaně jenom tu svou, tak je to aktivista. Pokud to do toho přidá, sice to třeba oseká a tak, ale pořád to tam nechá, tak je to novinář ještě. Takže podle toho to poznáte. Novinář se věnuje a priori psaní, a to různých témat, i v rámci nějakého tématu. Aktivista se většinou specializuje na jedno nějaké téma, případně další úzce s tím související, a většinou je to opravdu monotematický člověk nebo skupina lidí. Aktivista je vlastně lobista, protože máme lobista. Lobista je člověk, který prostě lobuje za něco. Jo, vy můžete být lobisté, jsou ti, kteří takzvaně vlastně třeba v Bruselu nebo i ve vládě kolem poslanců, tam i všude jsou, vlastně v politice máte spoustu lobistů, lobistických skupin. To neznamená, že lobista je
Jenom člověk, který podplácí nebo mění věci takzvaně jako s podporou jaksi finanční, čili má tu motivaci pro ty lidi, aby měnil zákon, že jde třeba nějakou platí někomu nebo přislíbí mu nějakou výhodu, tak to je jedna strana. Ale druhá strana jsou právě ty různé aktivistické skupiny, neziskovky nebo individuální aktivisté za životní prostředí, za nějaké sociální věci, za cokoliv. A ti většinou také mají třeba nějaké blogy nebo mohou mít i médium vlastní, ale vždycky tam poznáte, že to médium, a je to mimochodem naprosto relevantní, neříkám vůbec, že ne, ale většinou je to monotematické a nezohledňuje to tu druhou stranu. Je to víceméně takové, jako kdybyste viděli blog jednoho člověka, který se na to dívá individuálně, anebo skupiny lidí, kteří vidí jenom tu svoji bublinu a už se do toho nekouknou jinak. Jo? Jakmile to budou novináři, tak uvidíte, že se na to budou dívat i z jiného úhlu pohledu. Když se na to nedívají z jiného úhlu pohledu, tak to nejsou novináři, jsou to aktivisté. Znovu neříkám, že to je špatně, ale rozlišujme. V Británii tady je ještě pravicový aktivista, což je člověk přezdívaný Tommy Robinson, který se zaobíral, což je nechválně známé, jaksi obrané ligy, abych přeložila ten název, a je to vlastně taková protimuslimská liga. A ten sice třeba natočil film, nebo natočil dokument, nebo začal používat natáčení, měl svůj YouTube kanál, když mu ho zrušili a tak. A ten používal média tak, aby dostal svoje myšlenky nebo dostal vlastně problém, na který upozorní mezi lidi. Ten problém, na který upozorňoval, byl, že se vlastně pod doslova hlavičkou jaksi měst na severu Anglie v podstatě docházelo k znásilňování mladých dívek, které byly dány do opatrovnictví jakýmsi něco jako domov dětí nebo pro mladistvé. Zjistilo se pak, že tam skoro nikdo nebyl a že ty dívky znásilňovaly pákistánské gengy a že to mělo i rasový podklad, že znásilňovali právě, protože to byly bílé mladé ženy. A ten další ten velký problém ale byl v tom, že ty radnice dělali hluchýho slepýho, odmítali s tím něco dělat, a i náčelník, jak se tamní jedné policie, potom říkal, že vlastně i měl pokyny, ať s tím nic nedělá, aby to nebyl problém, aby lidi zase nebreptali, že to bylo rasově pojaté a chtělo se to zasypat pod koberec. No ale pak byl soudní proces, oni byli všichni pozavíraní, v podstatě to dopadlo v uvozovkách dobře. A ovšem vlastně zároveň, protože Británie se nesmí během procesu informovat tak o tom, co se vlastně děje, tak vlastně ani v tomto případě se nemohlo, aby nedocházelo k ovlivňování procesu, což ale ten Tommy Robinson právě udělal, protože natočil dokument, jednak o něm natočili z BBC s Panorama, o něm chtělo natočit něco, co on věděl, že nevyjde dobře, tak on to naopak natočil o BBC, což znamená, že si rozkmotřil ještě zbytek z médií samozřejmě. A pak natočil o tom, co se vlastně dělo, a vysílal to v Hyde Parku, měl to obrovskou sledovanost. A ten zásadní problém je, kdy on vlastně potom byl odsouzený za to, tak byl ne za to, že to zveřejnil, ale za to, že to zveřejňoval v průběhu toho procesu, nebo odchytával, když byl třeba soud, tak natáčel před tím soudem, odchytával. Je to relativní, můžeme si říkat, jestli je to tak či tak, ale ten důvod prostě jeho zatčení a soudu byl ne ten, údajně, že to inicioval, že to točil, ale že to zveřejňoval. Pak dokonce docházelo k takovému tomu, že pak ho rušila všechna sociální média, kde už se potom začalo, i dokonce ti, co ho neměli rádi, tak začali říkat, ale přece nemáme ho rádi, ale úplně ho jako zrušit svobodu slova, to zase nejde. Takže doporučuji se vygooglovat to Tommy Robinson, jak říkám, je to přezdívka. Nicméně, je to zajímavé téma a mnoho lidí se nicméně domnívá, protože Tommy Robinson byl nebo je velmi dobrý, on má teď, myslím, na Telegramu účet, když mu všechno zrušili, myslím, že i web mu snad vyply, no prostě PayPal účet mu zrušili, aby mu nemohl nikdo nic posílat a tak dál, takže on vlastně už dneska asi nikde, kromě toho Telegramu, mám pocit, že nikdy tím byl opravdu velmi aktivní a fakt natáčel a tak. A mnoho lidí má tendenci o něm říkat vlastně, že on je jako novinář.
A myslím, že i on sám se vlastně obhajoval tím, zase podobně jako Julian a Assange, že je novinář v tom procesu, že může. Ale oni ani noviny by vlastně nemohli, novináři by nemohli takhle informovat, protože prostě ty pravidla jsou opravdu takový stejně i právě hlavně kvůli novinářům a médiím, které ovlivňovaly dříve hodně procesy. Takže to víte, těžko vlastně říct a nicméně podle mě také Tommy Robinson je aktivista, nikoli novinář, protože média spíše využíval pro šíření své myšlenky a komunikaci s lidmi. Média jak normální, obyčejná, tak i sociální, ale dneska je vlastně skoro odevšať takzvaně jakoby vymazán, by se skoro dalo říct, a což také není správné, nicméně já se nedomnívám, že Tommy Robinson je novinář, podle mě není, podle mě aktivista, ale který velmi dobře uměl využívat média nebo umí využívat média pro svoji aktivistickou práci. Takže to jsou takové dva příklady vlastně v podstatě z Anglie povětšinou jaksi, ale vás určitě napadnou nějaké příklady z Česka, také budu ráda, když budete se mnou polemizovat, protože určitě mi řeknete, že nějaké prvky novinářské práce vlastně v obou případech byly, nebo mi naopak dáte jiný případ z Čech a já budu moc ráda, budeme o něm diskutovat, buď tady, já se pak třeba ještě k tomu vyjádřím, nebo se můžeme prostě poptat, můžete zkusit udělat anketu ve svém okolí, co si kdo vlastně o tom myslí, jaký je rozdíl mezi novinářem a aktivistou. Tak, přesně tak. A lobbystou, ale to aktivistu a lobbystu dávám tak trošku do podobné jaksi lajny. Takže to je asi k dnešnímu úkolu a příští týden si povíme zase nějaké další téma a budu ráda, když vám to bude trošku vrtat v hlavě a budete o tom přemýšlet. Mějte se hezky, dejte si odběr prosím jak YouTube kanálu, tak Instagramového kanálu a mějte se hezky a těším se za týden zase na viděnou, na shledanou, naslyšenou.